Ty se taky díváš na Five O někdy, jak to vyzdět v Kamaru. No někdy, ale ne často. Že to jde profit, no. Nebudeš se bát a s tím? Já, ty jo, ani omylem. Vlast tam ještě pak dokoupím, ty. Já se nebojím tohle. To je se já, nebo nesel, nebo to. One, two, three. Go! Jo, nevadí, nevadí. One, two, three, go!